Čusé za Šifrinka a dneska do Šifrinku z Robloxu. Dneska tady máme Kingdom Tycoon. Dneska tady budeme stavět své vlastní království, ve kterém prostě budeme mít prostě jednotky, budeme nám to tam vydělávat. Jsem to hodně zvědavej a už tady na začátek rovnou můžeme koupit tuhle tu věc, která je tady úplně totálně zadarmo. A koukám, že to je Town Center. Paráda. Já jsem vůbec třeba nevěděl, co to je, ale dobrý. Hej, jak nám to staví? WTF? Jak to by na Fera přišel prostě cápek a celý nám to tady chce stavět. Wow. Celý nám to tady prostě postaví, celý baráček. Paráda. Jako, musím říct, že tohoto je originální. U tohohle tycoonu je to docela hodně zajímavý, abych se přiznal. No a co v podstatě ten Town Center dělá? Abych se přiznal, já vůbec na Fera nevím. Jo, jasně. Takže Town Center nám na Fera vydává peníze. Přidává vám to 10 coinů za nějakou určitou dobu. Tady máte nějakou určitou dobu do další platby, kterou my získáme. A získali jsme zároveň i jednu jednotku, koukám. Nevím, nevěděl, to je asi tenhle ten cápek. No, nevím, vypadá to celkem zajímavě, jsem hodně zvědavý, co tady v tomto tycoonu celkově budeme dělat, jak to bude probíhat. A samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte lidi hodit like, když byste chtěli další díl z tohoto tycoonu. Určitě si myslím, že dneska ho nestíhneme, tak určitě dám další díl, když tady bude třeba 400 lajků. Takže asi tak. A dobrý, jdeme teda kupovat asi nějaký další věci. Tady máme teda věc, co si můžeme teda začít stavět. Můžeme si začít stavět nějaký teda farmy, které nám budou generovat prostě nějaký jakoby tyhle ty korunky, peníze v podstatě. Tady na začátek si můžeme koupit farmu, která stojí 20. Takže to asi necháme teda postavit a farmáři teda na tom evidentně budou asi pracovat a vydělávat nám teda nějaký teda peníze. Což je teda super, abych se přiznal. Myslím si, že ten Town Center vydělává peníze hlavně na tom, že jakoby lidi, kteří bydlejí kolem toho království, tak jako prostě přispívají do té nějaký té kasy, víte co? A vždycky se nějaký určitý čas, teoreticky za 30 sekund, vždycky dostaneme nějaký peníze navíc, což je super. Dokonce můžeme dokonce i upgradeovat náš baráček, nebo ten Town Center za 50 tisíc, což je docela dost, abych se přiznal. A nebo si můžeme koupit za 500 tady nějaký teda baráček, koukám. Co si můžeme koupit tady? Tohoto je Watchtower, takže nějaká ta střílena v podstatě za 100, anebo si můžeme koupit další farmu za 20. Takže teďko zase tady takhle investujeme do toho a budeme mít teda dvě farmy, které evidentně budou teda pro nás tady jako něco dělat. Teďko koukám, že moje armáda 5 z 5, koukám, že se teda udělala armáda, tak oni jdou kam? Oni jdou zabrat tohleto místo? OK, oni to jdou takhle zabrat. Toto je v podstatě moje taková farmářská armáda, když se tak na to koukám. Jsou celkem jako hustý, abych se přiznal. A teďko, cože, moje armáda, teda jejich armáda, tamhle toho chlapíka armáda, útočí na moji farmu nějakou. WTF? A tady moje armáda zase zabírá tohleto. To je hodně hustý. A teďko jdou bojovat, boha. Jaj, lidi. Nebo nejdou bojovat. Spíš tyhle se vracej a tyhle ty jdou se zabrat i zpátky. Ježišmarja. Možná čím máme lepší ten Town Center, tak tím máme možnost mít více armády. Si aspoň teda já myslím. Za to, když zabereme tohoto, tak dostaneme teda 5, koukám. Vypadá to docela hodně hustě. No a potom podle toho, jak máte velkou armádu, tak asi možná zabíráte víc těch pointů a potom bojujete. No, hej, jsem na to hodně zvědavej. Jenom teďka na to koukám, že mě se ta farma zrušila. Možná tady máme určitý čas, za jak dlouho se nám to zničí. Počkáme schválně chvilku. Teďko se mi přičete nějaký peníze zase. Za jakou dobu? Jestli je možné, že ta farma prostě bude určitou dobu a pak se zruší sama. A můžeme si postavit nějakou lepší. Je to takový možný? Hele, už na to? Jo. Farma se nám zrušila, takže farma jenom na nějakou určitou dobu. Dobře, no tak tam dáme zase za 20. Tady dáme další farmu za 20. A tady dáme další farmu za 20. Máme možnost mít teda už teda 3 farmy. Takže to teďko tady hezky necháme vystavět.
Můžeme si koupit teda už baráček teda za tu 500, tady máme další barák za 500. Tím, když to dáme jakoby za tu 500, tak se nám přišle teda další jednotka, koukám. Což je docela zajímavý, těch baráků tady můžu mít docela dost. Tady máme Lumber Camp, který nám teda bude generovat teda taky ty korunky, který ale stojí už 800, což je docela dost. Toto nám teda taky generuje teda ty penízky, což je jako super. Já osobně jsem teda docela dost rád, že mi to takhle generuje ty peníze. Tady máme market za 1000, to kupovat zatím nebudem. Za 100 teda ten watchtower, hele, já ho zatím kupovat nebudu. Já si spíš ušetřím těch 200 páďo asi. A koupíme si potom, až teďko tady jakoby se nám tohoto zruší, tak si koupíme asi možná nějakou tu lepší farmu. A nebo ještě se na to vykašlem. Hele, koupíme ten watchtower. Kašlem na to. Uvidíme, co ten watchtower v podstatě bude dělat. Mě by to celkem jako zajímalo, k čemu ten watchtower jakoby bude. Tady máme dokonce nějaký elephant trainer. To vůbec nevím třeba jako k čemu je. Aha, to je za Robuxy, to ani kupovat nebudem. Na to já kašlu. Robuxy tady do toho dávat nebudem. Jinak tady teďko vidím, že jako nic moc tady jako nemáme. Což je celkem škoda, abych se přiznal. Ale snad za chvilku jako tady zase budeme něco kupovat dál, že jo. Já jsem hodně zvědavý, co bude dělat tady ta watchtower, jo. Schválně. Dobrý, ta už teda nemá čas. Ta tady teda je na furt. Ta věžička. Což je celkem super. Dobrý, koupil jsem teda další farmy, aby nám zase vydělávali další peníze. Co teďko tady furt slyším? Máme tady nějaký fajtíčky? Nebo nemáme? Jo, oni se tady fajtí zelený se žlutejma. Dobře, žlutý jsou kde? Tady? Myslím si, že jo. A vyhrávají nebo prohrávají? Mně přijde, že... To je tak jako na stejno, možná spíš my prohráváme, ale tak nevadí jako jo. Nevadí, hol, co se dá dělat. Hele, za chviličku už máme teda 200, za chvilku budeme mít teda tady 200 páďo, takže si za chvilku koupíme teda lepší tu farmu. A budeme vydělávat daleko víc peněz. Počkej, tohle teda se nám doháje. Jsem osobně na to docela rozvědavý, ty kráso. Tady jo, 500. Generuje nám to? Ne, to nám negeneruje vůbec peníze. Abych potřeboval ještě něco, co by nám generoval peníze, což je za těch 800, no. Hele, 200 pádě už máme. Takže bychom teoreticky mohli za chvilku si koupit teda další tu farmu. Já možná už to možná udělám teď. Já si koupím tady za 200 pádě teda tu mrkvovou farmu, která bude vydělávat daleko víc. Ale mě by zajímalo celkem, jako jestli si to zvýší o nějak, jako o víc, o hodně, jestli to bude rychlejší. A nebo jestli to bude nějaký jako úplně totálně normální. Vůbec jako třeba nevím. Ale jsem rád jako, že vůbec jako něco takového tady vůbec jako je, jo. V další watchtower můžeme koupit za 100. Zatím jako kupovat nebudem. Za 250 tady máme potom barracks, což je teda možnost, že budeme moci mít jako lepší armádu. To bychom možná teoreticky potom koupit mohli. Tak, máme teda, koukám tu farmu, která nám teda bude vydělat už teďko víc. Já si rovnou tady koupím teda další farmu za 20, aby jsme teda jako nepřišli o zisk. Wow, ale toho to vydělává celkem dost. Najednou jsem dostal 100. Je možný, že by to fakt vydělává 100. A jestli by to vydělává 100, tak je to fakt parádní. To vypadá hodně hustě, jako jestli to takhle bude. Tak za chvilku jsme boháči. Ale vždy na fér, musím říct, že teďko ta mrkvová farma mi vydělala celkem docela dost. Takže rovnou hodíme další mrkvovou farmu. Tady hodíme taky mrkvovou farmu. A hlavně i tam musím říct, že ta mrkvová farma je na hodně dlouho. Na oproti tamtý, co to bylo, pšeničná farma, myslím, že před tím, co jsme měli, tak ta je na krátkou dobu a tady to mi přijde, že možná na těch dobrých 3-4 minuty možná je ta mrkvová, což je prostě daleko lepší, že nemusíte prostě řešit, jestli potřebujete další kupovat nebo ne. Schválně by mě zajímalo, třeba mrková farma na 3 minuty konkrétně teda je, což je docela hodně dobrý, ale hlavně to vydělává spoustu peněz, což je parádní. Čuž já to vydělávám to 460. Máme 880 lidí, takže jdeme si koupit Lumber Camp, který nám bude vydělávat daleko větší prachy. No, daleko větší prachy. Bude nám to vydělat prostě další prachy samo o sobě, což je super.
A rovnou koupíme tady, koukám, že asi další teda mrkvovou farmu, protože, no počkej, počkáme se, až mi teda jako se přičtou peníze, nebudu kupovat tu za 20, ne, nebudu, ale nevadí, ale 200 pádio a prosím, dobrý, dáme to postavit, super. Tak, tady tohoto se mi teda staví, tomu to možná bude ještě na chviličku to trvat asi bude, než se mi to postaví. Můžeme už rovnou dopředu přemýšlet nad tím, co bychom teda mohli kupovat dál. Ale jako vůbec jako nevím, na féra nevím. Možná Watch Tower bychom si mohli postavit další, pojďme na to, stováka. Watch Tower je podle mě taková ta věcička, že to je takový ten, jak to říct, takový jako... Vypadá to hezky, tak to tam nech, jo, dej to tam. Jako nic víc, jo, jako žádný jako účel, jako by ten Watch Tower podle mě jako asi nemá. A tak nevadí. Můžeme si teda za chvilku koupit i barracks, který budou teda vylepšovat moji armádu. Myslím si, že teoreticky můžeme to rovnou koupit, protože to, na to si vyděláme úplně na pohodu, na další tyhle ty farmičky, to si vyděláme za chviličku úplně krásně. Schválně za ty tři farmy, kolik teďko budeme dostávat, jo? 5 a 460, no úžasný. Na další dvě farmy už mám vyděláno, ještě potřebujeme jednu a můžeme už v podstatě to takhle dát dávat úplně hned, jo? Jsem hodně zvědavej, kolik nám bude vydělávat teda ten Lumber Camp. Protože to ještě jako sám jako nevím, to jsem ještě neměl nikdy, že jo. A můžeme pomalu přemýšlet i nad tím, že co to tady vůbec máme. Další barracks, další teda možnost vylepšení naší armády. Tady máme další farmu, tak já si ji asi postavím. Přemýšlím nad tím, že si dáme tady další farmičku. Tady máme nějaký mlejn za pád, jo. Building windmill around the farms increases. Aha! Windmill za pád, jo, mi bude vylepšovat prostě to, že jako ty farmy budou vydělávat více. Bude to daleko víc vydělávat. Tak to je docela fajn. Můžeme ho i upgradeovat ten windmill za pád, jo. No upgradení to za pád, jo, další. Super. Úžasný. Tak, hele. Tohle to nám teda vydělává. Myslím si, že nám to teda vydělává. Nemusím to teda už asi řešit. Což jsem za to celkem jako dost rád, abych se přiznal. No a tady už máme, koukám, nějaký hrad, castle za 25 tisíc, můžeme koupit hrad. To je docela fajnová nabídka si myslím, ale 25 táců teda fakt jako nemám. Hele, další teda farma za 250, další farma za 250. Super, tady v konci můžeme koupit nějakýho draka za 250 robuxů, to fakt kupovat nebudu. Market... My jsme mohli koupit za tisícovku, tak za tisícovku už můžeme kupovat, takže tisícovku tady necháme postavit market. Můžeme si tohle ten mlejn teda upgradenout, už asi koukám, nemůžeme upgradenout mlejn, to nevadí. Co ta naše armáda, jak vypadá? Je lepší nebo není lepší? Tady koukám, že se zase furt midlej. Jo, a přijde mi, že jsou úplně stejný jak ty předtím, jo. Takže asi si teda budeme muset upgradenout teda armádu tady u toho, tady u těch barracks, jo. Ale nevím, za 750 to prý můžeme nějak upgradeovat, no ale nevím jak. Fakt jako na féra nevím. Jo, nevadí. Co bychom mohli koupit teda dál? Buď můžeme koupit teda už nějaký baráčky, což už bychom teda vždycky mohli, protože přece jenom... Jako, no, jako mohli, no, prostě, budeme mít aspoň tady, karotky, hezky, ať nám to vydělává peníze. Hele, další farma, za 200 pád, jo, to se nám taky odemklo, no a já dám asi stavit barák. Přece jenom prostě budeme mít další jednotku, že jo, takže budeme mít tady další baráček, to je super. A my si musíme furt nechávat peníze na ty farmy, jo, protože kdybychom náhodou neměli peníze na farmy, tak by to bylo pěkně na prd. Si to vemte, že by se tady celou dobu furt upgradeovali a najednou prostě hej, já nemám peníze na farmu. A co mi bude vydělávat peníze? Nic. Ne, koupíme se ještě jeden baráček. Budeme mít tady daleko více lidí. Bude to takový, prostě lepší, jednoduše. Bude to lepší, si myslím. Hele, mlejn můžeme koupit za pádio. Tak si koupíme mlejn. Tady máme teda ten market potom, jasný. Tady se mi teda ten market kupuje, ale dokonce koukám, že místo marketu můžeme koupit temple. Generates from the worshippers generous donations. No, zajímavé. Takže to prostě generuje další prachy.
Můžu to když tak vždycky zdemolovat a koupit něco jiného, že zase, tak to je docela fajnová jako věc, si myslím. Hele, další farma, karotka, šup, až mi to tam vyrábí něco, Lumber Camp. Tady koukám, že nemůžu koupit nic jiného, takže jediný, co všechno tady, no, jediný, co můžu koupit, je teda ten Lumber Camp, no. Takže ten Lumber Camp, co mám tady, tak ho potom teda jakoby ničit nebudem, no. Já si teďko už asi ušetřím teda ty peníze, je! Moje armáda už se mi tady generuje tady z tohohle, tak to je super. Koupíme si teda za chvilku nějaký, už mám 1800. Fú, docela jako zírám, aby se přiznal. V tom případě koupíme teda Lumber Camp a koupíme za chviličku nějakou farmu. Farma je tady jedna, za 200 páďo kupí. Co bychom mohli koupit dál? Tady další farma za 200 páďo, kup to. Něco dalšího ještě můžeme kupovat. Ty kráso, musím říct, že mám takový docela chaos, že co můžu kupovat a co nemůžu kupovat. Vůbec já jako nevím, hele, tohle už dáme demolish, už to dáme teda prodat, nebo jo, jdeme to tady stavět za 200 páďo. Dobrý, za chvilku už budeme moci kupovat i ty lepší farmy další, což je za nějakých 2500, že jo. Necháme postavit zase další baráček, tady nechám další baráček postavit. Tady se mi staví další mlejn, tohoto můžeme upgradeovat za páďo. Ty kráso, hej, už to máme docela velký, nepřijde vám, docela jako velký království mi to teda jako přijde. Vypadá to hodně dobře, musím říct, že se mi to jako líbí ten tycoon a že ho sám o sobě, asi ten tycoon budu v tom pokračovat, asi ho rovnou natočím a hned asi po tomhle tom, že natočím další díl, že v tom hned prostě budu pokračovat, protože mi to fakt baví. Ten tycoon je hodně dobrý. No už mám takových prachů zase, tyjo. To je strašný. boha můj. Je škoda, že tam nemůžete mít tu farmu nějakou permanentní, víte co, že by to prostě bylo lepší. Nevím, jestli mi tohoto vydělává, jo, vydělává mi to peníze. Vydělává. Upgrademe si zase tohoto. Takže to je super. A rovnou prosím tě další baráček postav, díky. Dobrý, můžu baráček to upgradeovat. Baráček můžeme taky upgradeovat za 1000. Tu tam nějaká velká armáda. Už máme, koukám, armádu, která může mít 7 lidí. 8 lidí, teďko koukám. Tak myslím, že jste tady další barák, tady můžeme koupit další farmu. Další farmu prosím postav. Ještě něco můžeme kupovat tady? Nepřijde mi, že bych tady mohl něco kupovat dál, což je škoda, ty kráso, ale tak nevadí. Koupíme si asi market za 1000 nebo 1200. 1000 nebo 1200. Tak já bych možná za těch 1200 si, no já už mám 1800, takže necháme tady postavit radši to lepší. Chápeme se, prostě budeme vydělávat daleko víc. Jo, bude to prostě lepší. Tak, farma hotová, postavena, super, tam se mi taky postavila další farmička, tohoto rovnou zdemolištní a dej tam další farmu, paráda. Ty hej, prostě luxus, tohoto se mi líbí jak hovado. Originální tycoon, jak svin lidi, musím říct, tohoto je fakt super tycoon, klidně, na féra, zahrajte si ho lidi, bude vás to rozhodně bavit, si myslím. Teď koupíme teda další ten temple. Nebo tu pro tu ekonomii, prostě, aby jsme prostě měli hodně těch peněz, aby jsme vydělávali, potom tohoto možná teda asi i prodáme, no uvidíme ten market a jsem na to zvědavej. Jsem na to sakramensky zvědavej. Co je teď to? Hello to train archers, hello to train cavalry, to už je za 2500. Tak počkej, tak si koupíme možná asi tohleto, aby nám to dělal nějaký teda další ty, další armádu za 200 páďo. To samý tady a tady bychom si teda nechali ty lučištníky a ještě počkám se, až mi něco vydělá nějaký peníze, až mi přibydou, tak si dáme teda další lučištníky ještě, aby jsme měli a bude to podle mě fajn. Tak, další lučištníci, tak super, tohoto už můžeš rovnou zničit, díky. Tak, tady už mi za chviličku taky další farmičky dojdou, nevadí, další farmička můžeme za 200 páďo koupit. Počkáme si, než se to samo zničí, nebudu teďko tentokrát ničit sám, dobrý. A tady další. He, musím lidi říct, že tohle je fakt parádní tycoon. Parádní tycoon jak svin, místo toho, abyste tady měli dropry, tak tady máte prostě baráčky a farmy, které vám vyrábějí nebo vydělávají peníze.
Musím říct, že mi to hrozně baví. Takže lidi, určitě natočím z toho další pokračování, můžete se těšit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jste like a my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Zase třeba z tohohle nebo z něčeho jiného. Tak se mějte zatím, čus.